Dobrý den, televizní diváci. Díváte se na Hustopecký magazín s pořadovým číslem 322. Dopravní hřiště uspělo v soutěži, apoštolská církev nabízí kompenzační pomůcky pro seniory zdarma, léto předalo na křížovém kopci vládu podzimu, házenkáři vstupují do nové sezóny. O tom všem vám něco řekneme a mnohem víc. Dívejte se. Hustopecké dopravní hřiště uspělo v soutěži Cesty městy. Porotci ocenili samotné hřiště i práci dopravních komisařů z mládeží. Za získané peníze se pořídí další vybavení, hlavně pro děti z mateřských škol. 50 tisíc korun získalo Hustopečské dopravní hřiště v Lipové ulici v soutěži Cesty městy, kterou vyhlásila nadace partnerství. Vyhrálo zvláštní cenu. Odborné komisi se líbilo využití hřiště i systematická dopravní výchova na Hustopečsku. Cenu si přibrali zástupci z odboru dopravy městského úřadu Hustopeče ve čtvrtek 17. září v Čelákovicích u příležitosti Evropského týdne mobility. V této soutěži se jednalo o několik kategorií, které se věnovaly sklidňování dopravy, úpravy uličních prostorů a mimo jiné byla i jedna kategorie měkkých opatření, která se týkala výuky a propagace bezpečnosti silničního provozu. Tudíž jsme se rozhodli odbor dopravy, že naše dopravní hřiště a jeho výuku na něm přihlásíme do tohoto opatření. Čtveřice porotců se na dopravní hřiště přijela podívat 30. července. Hodnotili, jak projekt zvýšil bezpečnost, jak obohatil veřejný prostor i jeho estetické a technické zpracování. Hustopeče uspěli v konkurenci 30 přihlášených projektů. Odborná porota se hlavně zaměřila na celý systém dopravní výchovy tady v Hustopeckém regionu, což nám dětské hřiště hodně pomohlo. Poskytuje totiž kvalitní zázemí pro přednášky dopravních komisařů i pro praktickou výuku. V Hustopečích se odbor dopravy zaměřuje na osvětu dětí ze základních, ale i středních nebo mateřských škol. Před výstavbou hřiště a jeho zázemí dojížděli dopravní komisaři přímo do škol. Podle toho, co říkal krajský koordinátor BESIPu, jsme zatím jediní tady v tomhletom regionu, kdo dělá tady toto. Jo, myslím, mám na mysli výchovu v těch mateřských školkách a ty ročníky jiné než čtvrté, páté, protože ta povinnost tam není. Tohle to bylo to stěžení, co ta komise oceňovala. O prázdninách například pracovníci odboru dopravy městského úřadu pořádali výukové hodiny pro děti z příměstských táborů. V květnu pravidelně připravují dopravní soutěž. Samozřejmostí je dopravní výchova přes školní rok. 11. září se rozjel další ročník výuky na dopravním hřišti. Teď se bavím o čtvrtých, pátých třídách, takže už jsme tady měli tři školy. Navazujeme na ten projekt z loňského roku. Oslovili jsme znovu mateřské školky v našem regionu. Snad to bude chodit. Pro návštěvníky hřiště se také chystá několik novinek. Bude ho hlídat kamerový systém a dočká se i dalšího vybavení, které je potřeba pro výuku. To se pořídí například z 50-tisícové výhry. Tady tyto peníze máme příslib od starostky a tajemníka od vedení města Hustopeče, že můžeme použít a bude použito na tom dopravním hřišti. Pořídí se za ně jízdní kola a odrážidla pro děti z mateřských škol, na které se nepodařilo získat dotaci z Jihomoravského kraje. Soutěž Cesty městy má 14-letou tradici. Celkem se do ní přihlásilo okolo 360 dopravních řešení. Oceněno bylo 83 projektů, mezi které nadace partnerství rozdělila finanční odměny v hodnotě téměř 3,5 milionu korun. Více o soutěžních projektech na www.nadacepartnerství.cz. Apoštolská církev Hustopeče nabízí vozíky a chodítka pro seniory za symbolickou cenu nebo zcela zdarma. Pastor Karel Friedrich je přivezl ze švýcarského domova pro seniory. Podle vedoucího sociálního odboru Tomáše Laze je taková pomoc dobrovolníků zcela ojedinělá. Pastor Apoštolské církve Hustopeče Karel Friedrich si půjčil o prázdninách dodávku a vypravil se do Švýcarska. Z centra Curychu se dokonce musel plavit trajektem na druhou stranu jezera. Cíl jeho cesty byl dům pro seniory, kde vyřazovali vozíky a chodítka. Přivezli je do Hustopečí. Naše práce je rozšířená právě i do různých dalších zemí, kde máme kontakty a
Bylo to pro mě překvapením, teda, že nás někdo takhle oslovil, ale vzhledem k tomu, že tam máme ve Švýcarsku dlouhodobé přátelé, takže jsem usoudil, že to šlo asi skrze ně. Díky dobrovolnickým kontaktům po celém světě se tak apoštolské církvi podařilo získat asi 10 vozíků a 20 chodítek. Polovinu už rozdali, například seniorům z hustopičského penzionu. My jsme nabídli hned z kraje, když jsme proto jeli, tak jsem zjišťoval, jestli je zájem o tuto službu, a protože jsem dostal kladnou odpověď, takže jsme hned dali nějakou část právě na ten penzion, aby tam bylo možné se podělit o to. Předali jsme zatím jeden vozíček a jedno chodítko plus další vozíček, po případě chodítko, máme v plánu předat. Druhá půlka kompenzačních pomůcek však pořád ještě čeká na své majitele. Uskladněné jsou v modlitebně apoštolské církve v Kolárově ulici. K dispozici jsou lidem zcela zdarma nebo za dobrovolný příspěvek, který sbor využije na proplacení cesty pro pomůcky do Švýcarska. My bychom rádi, aby sloužili těm, kteří to potřebují. Takže pokud má někdo buď babičku, dědečka, někoho blízkého, kdo by to využil, tak mu to rádi poskytneme za ten dobrovolný příspěvek, který nám pomůže hradit tu cestu. Vím, jak je obtížné dnes se dostat k nějaké kompenzační pomůce. Pokud se k ní člověk dostane a pojišťovna to zrovna neproplácí, tak jsou tam opravdu velké doplatky, a myslím si, že tady to, co uspořádala apoštolská církev, je opravdu hodně, hodně dobrá věc pro občany. Z naší strany můžu říct, že je to ojedinělé, nesetkal jsem se s žádnou jinou organizací, která by dobrovolně distribuovala vozíky nebo chodítka za symbolickou cenu. V případě zájmu o vozíček nebo chodítko lze kontaktovat přímo Karla Friedricha nebo vedoucího sociálního odboru Tomáše Laze. Na dětském hřišti v Lipové ulici a u domu dětí a mládeže Pavučina přibyly v posledních dnech nové prolézačky. Tyto herní prvky původně sloužily dětem v mateřské škole Pastelka. Kvůli rekonstrukci školní zahrady však museli pryč. Rozšířili tak dvě veřejně přístupná hřiště. Parkety ve společenském domě v Herbenově ulici září novotou. V druhé polovině srpna je odborná firma vybrousila a natřela speciálním olejem, který by měl zajistit snadnou údržbu. Historický průvod, dvojnásobný držitel ceny Anděl Tomáš Kočko nebo koncert skupiny Mňága až Djorb. 21. ročník Burčákových slavností v Hustopečích se bude konat od 1. do 3. října. Nenechte si ujít nezapomenutelný zážitek s rodinnou atmosférou. Vstupenky v předprodeji k dostání v turistickém informačním centru Hustopeče, v síti Ticketstream nebo přes portál SMS Ticket. Léto v Hustopečích definitivně skončilo. Neděli 20. září předalo na Křížovém kopci vládu podzimní královně. Přivolat jí pomohly děti, které předtím splnily náročné úkoly pohádkových bytostí. Divoženky, skřídci, meluzína nebo hejkal čekali na děti v neděli 20. září na Křížovém kopci. Rekordní 30 dobrovolníků připravila pro malé návštěvníky pohádkovou atmosféru i záludné úkoly. Letos se nám nahlásilo strašně moc pomocníků, takže jsme moc rádi, a křižák se zaplnil skřídkama, vílama, a kam se podíváte, tam nějaký dřepí a je potřeba u něj splnit úkol. Děti si tak mohly vyzkoušet učesat divočáka, pozbírat vysypané hnízdo, poznávali houby. U ozvěny skalní museli odříkat krkolomné jazykolamy, skřídkovi chůvičce zaspívat ukolébavku, zachránit malenku z pavoučí sítě i přemoct zákeřné loupežníky. Thank you.
stanovišť bylo tolik, že některé děti už v půlce kopce prostě nemohly. Komu se však podařila zdolat celá trasa, mohl se v závěru těšit na jízdu na koních a táborák. Tady to bylo moc hezký prsten a nejvíce mi líbilo malování prstem nebo listama. Mně se to líbilo a nejvíce mi líbilo jezdění na koních. No tak asi ty mušketýři, jako tam ty s těma mečema. A kdo vydrží do těch 5 hodin, tak ještě s náma přivolá bričku, na které přijede podzimní královna, a tady to krásné paraplíčko, což je letní žezlo, které se předá podzimní královně, my ho vlastně zavřeme. Tím zavřeme, uzavřeme letní čas a přebere si vládu podzim. Volám skřítky, volám víly! Volám všechny lesní síly! Volám všechny lesní síly! Obrátit chci letní kouzlo! Obrátit chci letní kouzlo! Aby v podzim nyní sklouzlo! Tady mám totiž speciální obraz, zdálo se mi o vinobraní. Ta nejlepší vína světa od těch nejlepších vinařů i od známých jmen. To vše nabídne 6. ročník výjimečné akce v Hustopečích Světový duel vín. Letos připadne na sobotu 21. listopadu 2015. Konat se bude od 10 do 20 hodin v hotelu Centro. K ochutnání budou vína z omezených produkcí těch nejlepších vinařů světa z exkluzivních vinic, vína, která se pijí jen v michelinských restauracích, vína od slavných hvězd, například i víno z filmu Dobrý ročník, ve kterém hrál hlavní roli Russell Crowe. Kupte si vstupenky za výhodnou cenu v předprodeji v turistickém informačním centru v Domě Usinků, v síti Ticketstream nebo přes portál SMS Ticket do půlnoci 19. listopadu. Hustopeče se představí v České televizi v pořadu Putování za muzikou. S Joškou Šmukařem se ve Společenském domě a na nádvoří Domu Usinků natáčelo v půlce září. Pořad bude vysílat Česká televize od ledna příštího roku. V ulicích Hustopečí byly k vidění 16. a 17. září přenosové vozy i štáb České televize. Natáčela u nás pořad Jošky Šmukaře Putování za muzikou. Začalo se ve středu odpoledne ve Společenském domě. Natáčí se tady po 2 dny 4 díly, to znamená, my máme ve zvyku, že někde přijeden s Českou televizí, tak natáčíme za ten den 2 díly. Takže když to vynásobím, takže 2 dny 4 díly. Ten jeden díl, který se natáčel v Kulturním domě, tak je s Lácarankou a je o kobylí. Se natáčel ve středu 16. září ve večerních hodinách na nádvoří Domu Usinků. V něm už se představili Hustopeče. O městě povídala starostka Hana Podměšilová a hustopečská chasa předvedla tance a zpěvy z hanáckého Slovácka. Aničko, jakým vínem si připijeme na Hustopeče a na náš pořad? Připijeme si Pálavou ročník 2014 s přívlastkem Pozdní sběr. Na zdraví, tož hustopecká chaso, jdeme na to, s písničkou a tancem jde. Všechno líp. Na zdraví. Už jsem další dobu přemýšlel o tom, protože vlastně mapujeme města, takže to byla jenom zhoda takových okolností, že se to podařilo zrealizovat, kdy v podstatě jsme se s novým vedením na radnici domluvili, že by nebylo špatné tady udělat to Hustopečích takový pořád, vzhledem k tomu, že tady máme vlastně ty krojovené, máme tady hustopeckou kasu. Na nádvoří Domu Usinků se pak následující den představila také dechová hudba z Boršic. A poslední z natáčených dílů byl věnovaný Joškovi Šmukařovi k jeho nadcházejícím 60. Původně se mělo točit u něj ve sklepě v Herbenově ulici. Nakonec však padla volba opět na Dům Usinků.
Joškovi Šmukařovi přijeli popřát jeho přátelé. Je to Vašek Postránecký, s kterým se osobně velice dobře znám, protože u mě ve sklipu tady točíme ještě rozhlasový pořad. Jsme tady každý dva měsíce, kde si Václav Postránecký zve svoje hosty. Je to pro Český rozhlas Praha. Další můj veliký osobní přítel je pan profesor Šamánek, který prostě je ten nestor nejenom dětské kardiologie, ale kamarád nás všech vinařů. No a Zbigněv Čendlich, to je taková prostě osoba krásná, která dovede v podstatě pohladit duši, a to jsem potřeboval taky, aby třeba dneska mě tu duši trošku pohladil. Díl pořadu Putování za muzikou věnovaný Šmukařovu jubileu bude Česká televize vysílat v půl listopadu. Ostatní pak od ledna 2016. I prostorná exkluzivní ložnice s velkou kruhovou postelí může být náhle těsná. To je moto bláznivé anglické komedie divadelní společnosti Háta, na kterou se mohou těšit diváci v Hustopečích ve čtvrtek 22. října. Komedie s názvem Do ložnice vstupujte jednotlivě se bude hrát ve Společenském domě od 7:30 večer. Vstupenky k zakoupení v turistickém informačním centru v Domě Usinků. Na pondělí 28. září připadá státní svátek. Den české státnosti, svátek svatého Václava. Jak vnímá tohoto významného světce děkan Pavel Kavka a jak se stalo, že v Hustopečích máme kostel zasvěcený právě svatému Václavu? Dozvíte se v reportáži. Svatý Václav byl jeden z prvních přemyslovských panovníků. Známe vlastně jeho děda Bořivoje prvního, jehož manželkou byla Ludmila, později svatořečená, a ten měl dva syny, Spytihněva a Vratislava, a on byl synem Vratislava. Víme ještě o jeho bratru Boleslavovi, který se měl podle legend stát vlastně bratrovrahem. Český kníže a světec svatý Václav je považován za patrona Čech a Moravy a za symbol české státnosti. Pro poznání jeho života však chybí dostatek spolehlivých dobových pramenů. Základem jsou hlavně legendy, například ta o jeho smrti. Opravdu tenhle děj známe jenom z legend. Takže jsou různé teorie. Obecně přijímaná je ta, že vlastně navštívil bratra v jeho sídle, což byla Boleslav, a tam byl zabit na svátek Kosmy a Damiana u dveří. Ale nevíme přesně, co se dělo. Jako jsou i teorie, že vlastně bratr Boleslav, že došlo k sporu mezi nimi a družiníci Boleslavovi prostě chránili svého pána a přitom zabili svatého Václava. Jinak, co je vlastně zvláštní, je, že se oba bratři jmenovali stejně. Václav i Boleslav znamená to samé, více slávy. Václav byl svatořečený již několik let po své smrti, kdy Boleslav nechal jeho ostatky převést na Pražský hrad. Svatý Václav se tak stal patronem rodu Přemyslovců a mezinárodně přijímaným světcem. Postava svatého Václava zasáhla nejenom jakoby českou církev, to je si myslím jakoby bezesporné, ale to, co třeba je zajímavé, že i v Římě v bazilice svatého Petra ve Vatikánu je jeden boční oltář je právě zasvěcený svatému Václavu. A jestliže se svatý Václav jakoby dostal do baziliky svatého Petra, která je vlastně jakoby bazilikou, takovým symbolem celosvětového křesťanství, tak si myslím, že jakoby ten svatý Václav má tenhle ten rozměr, nejenom, nebo ta jeho postava je známa nejenom křesťanům jakoby v Čechách, jakoby hlavní patron české země, ale minimálně po celé Evropě. Uctíván jako svatý začal být Václav pro svou zbožnost i zázraky. Například prý vlastnoručně pěstoval víno a obilí pro svaté přijímání, pečoval o chudé nebo stavěl kostely. Co se týká jakoby svatořečení jakéhokoliv člověka, nejenom svatého Václava, tak to základní kritérium, které tam jako musí být splněno, je, že protože tou nejdůležitější součást našeho života je láska, tak musí se prokázat, že ten, který člověk, který má být svatořečen, tak ta cnost té lásky
byla nějakým způsobem opravdu jakoby v heroickém stavu. A nejčastějším takovým jakoby důkazem té lásky k Bohu, k druhým lidem, je jakoby ta schopnost zemřít kvůli víře nebo prostě zemřít kvůli druhým lidem a tak dál. Myslím si, že u svatého Václava bychom stopy té heroické lásky v jeho životě jako našli, a to nejenom si myslím jako v životě, které se vyprávějí v těch legendách, které jsou samozřejmě legendami, tak i v tom historickém životě, ale to už bych ponechal historikům. V Hustopečích je kostel na Dukelském náměstí zasvěcený svatému Václavovi dodnes, a to už od 13. století. Moderní svatostánek však dnes nese ještě jméno svaté Anežky. Je zasvěcená kaple pod kostelem. V 13. století byla jaksi organizována kolonizace pohraničních částí, nejen tedy pohraničních, ale především pohraničních částí Čech a Moravy. Tady na Hustopečsku probíhala ta kolonizace ve směru od Dolního Rakouska, od Vina čtvrti, ale ti Němci sice měli právo se tu usídlit, ale museli respektovat to, že se nacházejí prostě na půdě českého státu, zemí koruny české. Proto bylo obvyklé, že kostely, které byly zakládány v té době kolonizace, byly zasvěcovány právě svatému Václavovi, a tak se to stalo v Hustopečích i Mikulově. A tady pak ten kult svatého Václava sehrál takovou pitoreskní roli, protože vlastně v 19. století, kdy vznikl novodobý nacionalismus, a tady se vlastně projevoval ten nacionalismus spory mezi Čechy a Němci, tak Němci najednou zjistili, že svatý Václav je vlastně Čech. Do té doby bylo v Hustopečích zcela obvykle, že se muži jmenovali Wenzel. No ale v těch novodobých dějinách prostě přestali Němci slavit hody, jako Kirchtag, na den svatého Václava. No a slavili ho potom na den svatého Rocha. Takže česká menšina slavila hody regulérně 28. září. No a německá méně regulérně 18. srpna. Svatého Václava v Hustopečském kostele připomínají dva obrazy. Je to obraz zavraždění svatého Václava, je to vlastně obraz z toho původního starého kostela, který byl v čele, byl to oltářní obraz. Druhým obrazem je Václav lisující hrozny. Zdobí i etikety farního vína. Mně se právě na tom obrazu líbí nejenom jakoby ta atypičnost, ale i to poselství. V jedné z těch legend se právě vypráví o tom, že svatý Václav, přestože byl králem, tak si našel čas na to, aby připravoval víno k mši svaté. A to si myslím, že by mohlo být takovou jakoby nápovědou pro tu dnešní dobu, že my máme tak jakoby spoustu povinností určitě. Český král měl co dělat s tím, aby vládl a aby vyřizoval vládní záležitosti. A on si jakoby našel čas na to, co vlastně jakoby není vůbec důležité, ale přesto mu to asi pomáhalo k tomu, aby našel nějaký pokoj, vnitřní mír. A to si myslím, že může být třeba i takové poselství toho Václava pro ten dnešek, že je třeba ve všech těch starostech, ve všem tom trápení, ve vší té naší nespavosti a těch obavách, úzkostech, třeba jakoby z toho, co bude, umět si najít něco, z čeho člověk má radost, tak jako třeba ten Václav lisoval ty hrozny. A zároveň si myslím, že u toho Václava to nebylo jenom o tom, že by to dělal jakoby pro radost, ale že opravdu za tím vším dokázal vidět toho Boha, což si myslím, že je tím opěrným bodem, který nám taky může pomoct ve zvládání všech těch našich stresů, které máme a co nás provází. Na světce si však každý může vzpomenout také při zvonění kostela. Ve věži totiž visí zvon svatého Václava. Jeho svátek letos v kostele oslaví v neděli 27. září krojovanou mší u příležitosti prvních dětských hodů. A v neděli 28. září mší svatou, na které bude účinkovat smíšený pěvecký sbor Hustopeče a pěvecký a chrámový sbor Velkobor. Čača, džajv, valc nebo polka. Rozpohybujte se ve společenském domě. Ve středu 7. října startují taneční.
Středoškoláci se na parketu zdokonalí v klasických tanečních od 5:30 odpoledne. Dospělí své dovednosti opráší v taneční polepšovně od 6:30 večer. Již tradičně vyučují manžela Jančovi z taneční školy Dan za Brna. Přihlášky a více informací získáte v turistickém informačním centru v Domě Usinků nebo na telefonním čísle 519 412 909. Házenkářům Legaty Hustopeče začala před pár dny nová sezóna. Ani letos nevzdávají postup do první ligy a pomoc by jim k němu mohly 3 nové posily. Radost hustopeckým házenkářům dělají i mládežnická družstva. Hlavní je dostatek dětí. Cíle máme vždycky nejvyšší. Chceme být na těch nejvyšších příčkách, ale uvidíme. S těmito slovy vstupují házenkáři Legaty Hustopeče do sezóny roku 2015-2016. Všechna družstva, od mladších žáků až po muže, už mají za sebou první utkání. Začnu od mladších žáků, ti hráli doma, se Sokolnicama, obě A a B prohráli. Starší žáci taky prohráli se Sokolnicama a mladší dorost prohrál doma s Telnicí. A muži ti hráli v napajedlých remízou. I když výsledky prvních zápasů nevypadají moc povzbudivě, hustopečtí hráči nestrácejí optimismus. Velkým úspěchem je hlavně zájem dětí o házenou. Mladších žáků je tolik, že Jihomoravskou ligu hraje A a B družstvo. Podle představ Legaty přibývají i děti do přípravky. Máme přípravku, tak tam ty cíle jsou jasné, to znamená udělat dobrý nábor, což se nám určitě asi začít daří, protože se nám ozývají rodiče, ti trénují jedenkrát týdně. Pro dospělé hráče je jedním z důležitých předpokladů úspěchu omlazení kádru. Podle Semeráda byl v loni vysoký věk hráčů hlavní slabinou týmu a důvodem, proč nakonec skončil ve druhé lize na 3. příčce tabulky. O postup do vyšší soutěže se Legata Hustopeče bude snažit i letos s novými posilami. Tak samozřejmě každý trenér by chtěl a každý družstvo by chtělo jít cílama nahoru. My samozřejmě chceme být v těch nejlepších příčkách a pokud to půjde, tak se pokusit postup do první ligy. Ale samozřejmě taky musíme vědět, že ten kádr není ještě stabilizovaný, že ještě furt doplňujeme a uvidíme, jaký budou kvalitní hráči. Podařilo se nám konečně udělat 3 posily, což je pozitivní. Uvidíme, jak se zapracují, dá to nějaký čas, musíme se s tím tak samozřejmě smířit, ale v tom prvním utkání bylo vidět, že se snaží a že do týmu dobře zapadnou. Házenkáři nepodcenili přípravu ani v letních měsících. Na soustředění sice nikam nevyjeli, intenzivně však trénovali v domácím prostředí, na křížovém kopci a v městské hale. U těch nejmladších už letní příprava přinesla výsledky. Mladší žáci jsme jeli na turnaj do Brna, tam jsme skončili druzí, což jsme měřili síly s Velkým Meziříčím, z Litovlí, který vyhrál ten turnaj s domácím Brnem a asi Vančicama, takže to určitě ovoce přineslo. Další domácí utkání odehrají všechna družstva Legaty Hustopeče v neděli 4. října. Já bych chtěl všechny fanoušky házené pozvat na první domácí utkání, který proběhne 4. října. Muži hrajou s Tišnovem, s nováčkem druhé ligy a mládežnický družstva, myslím, Újezd do Brna tam je. Pro dnešek už vám toho víc nenabídneme. Naleďte si nás zase za týden v pátek 2. října. Na viděnou.